Čau, zdravím internet! Vítám vás na mém osobním kanále. A o čem to dneska bude? Bude to tady o tomhletom autě, což je Toyota Corolla 2025. Nedávno jsem si to vyzvedl na operativní leasing a říkal jsem si, že na YouTube skoro nikdo ten operák nerozebírá. A taky ještě samozřejmě se budeme hodně bavit o tom samotném autě. Budeme rozebírat obecně život, jaký s tím autem je, co mě na něm štve, co se mi na něm líbí a jestli bych si ho koupil, jestli je vhodný pro rodinu a já nevím co všechno. Prostě cokoliv vás napadne, tak klidně pište tady dolů do komentářů, co by vás zajímalo. V dalším videu se k tomu vrátím a zkusím to nějak zhodnotit nebo vám minimálně ukázat ten pohled. Já osobně jsem se do toho operáku nutil nějakou dobu, už jsem ho hledal snad, nebo koketoval jsem si s tou myšlenkou tak cirka 2 roky zpátky. Pár nabídek mi celkem uteklo. Byla dobrá akce na Golfy od Volkswagenu s těma jejich 1.5, ale bohužel v té době, když já jsem se o tom dozvěděl, tak už tam byly jenom ty nejslabší verze. Já myslím, že to jsou 85 kW, ale nechci kecat. Pokud se v něčem spletu, dejte mi vědět, dolů do komentářů. A to mi prostě uteklo, měli vyprodáno, další kusy už se nedali koupit, jo, bylo to, mají na to speciální výbavu People, kde to vždycky trošku nějak jako vybavově nabuří na to, aby to bylo zajímavé pro ty lidi. Co je super, tak se mi tam strašně líbil paket na zimu, takže to byl, myslím, vyhřívaný volant v tom a ještě nějaké další srandy, právě určené na tu zimu, takže to bylo celkem fajn, ale jak říkám, bylo to ta slabá verze toho motoru. A popravdě já nejsem řidič, který by se rád loudal. Můžete mě za to nenávidět, ale prostě jsem takový. Takže já auto pod 100 kW bych určitě nechtěl, takže Golfík mi prostě utekl. Další nabídky, co jsem za ty 2 roky nějak jako zhlédl, tak to byly spíš takové nákupní tašky, než jako auto pro rodinu. Jak můžete vidět, tak už tady mám rovnou sedačky za sebou. Takže už v tom vozím i své děti, takže potřebuju ideálně mít nějaký kufr, nějaký prostor pro tu rodinu. No a onehda, dokonce se o tom psalo i v novinách, já myslím, že to byly Hospodářské noviny, už se nejsem úplně jistý, ale psalo se o tom v novinách, ta akce byla fakt výborná, já vám určitě řeknu v průběhu toho užívání, mám to teda, co mě které položky stojí, řekneme si i kolik platím měsíčně a tak dále. Nemám asi důvod to nějak tajit a sám jsem zvědav na samotné zhodnocení po 2 letech. Dostáváme se k těm parametrům, mám to na 2 roky, 15 000 kilometrů a je to úplně v té základní výbavě. Takže to, co tady uvidíme, tak to je základ té výbavy, kterou si řekneme za moment. Ale není tady žádný připlatek, je to v bílé barvě, takže ani barvu jsem si nevybíral. O té akci jsem se dozvěděl na internetu přes nějakého distributora, těch je mraky, já tady nechci dělat nějakou extra reklamu na to, ale prostě těch různých webů, které sdružuje ty nabídky, tak je hromada, takže prostě byl to jeden z nich, ale ta samotná nabídka je přímo od té automobilky, respektive funguje to tak, že ta automobilka si řekne, hej, chceme teďka prostě prodat mraky aut, takže uděláme akci, sníží ty ceny a potom je to na samotných těch autosalonech, kolik těch aut si vemou a na základě toho, kolik těch aut mají, tak potom dostanou nějaké ceny. Takže jsem si jel pro auto vyzvednout do Hradce Králové, jel jsem tam samozřejmě vlakem, zpátky už jsem jel samozřejmě tady v autičku, takže teďka aktuálně má najeté 465 km. Už teda jsem s tím něco zažil, takže si teďka aktuálně řekneme moje nějaké dojmy, co se mi tu líbí, co se mi tu nelíbí a tak dále. Nebo co jsem stačil pochytit za těch 465 km. Zaparkoval jsem tady někde na místě, kde se neobjevují lidi, je to vždycky velký challenge. Najít takové místo na to, aby mi tady nechodili lidi a neměli potom problém s GDPR, že jsem jim natočil obličej, takže jsem tady na místě, kde parkují vždycky policajti, akorát mi tady jezdí auta okolo, takže zkusíme
i udělat to, že vylezu ven s kamerou a zkusím vám to ukázat zvenku. Bylo by fajn, kdybych to dával jenom prostřihy, ale já k tomu chci házet nějaké komentáře, takže uděláme to, že rovnou vylezu, takže pokud tam bude nějaký hluk od těch aut, tak se dopředu omlouvám. Příště zkusím najít ještě nějaké lepší místečko, kde je klid i od aut. Pojďme teďka k tomu samotnému autu. Mám tady jak předběžnou kalkulaci, tak tady předávací protokol a tak dále. Samozřejmě to vám ukazovat úplně nebudu, to bych nerad sdílel, ale řeknu vám z toho pár zajímavostí. Jedná se o Toyota Corollu ve verzi TS MC23. Je to 1.8 hybrid. Dá se to koupit i ve 2 litru hybridu, ale o motoru si ještě řekneme. Já osobně po těch 500 kilometrech, jak říkám, já nemám lehkou nohu, takže kdybych nebral opravdu Holátkov, co úplně nejnižší výbavě a s co nejnižší cenou, tak bych se určitě hecnul do toho 2 litru, ale to jsem taky nevěděl, že si vlastně můžu zvolit. Takže pokud si sjednáváte už s tím autosalonem ten operák, tak nebojte se zeptat na ty možnosti, protože jak je vidno, tak povětšinou si tam můžete navolit, co chcete a ne každý to ví, že to takhle je, když tam jde právě přes nějaký web, jak jsem šel třeba já. Ale počítejte s tím, že vám to auto dodají taky později. Já díky tomu, že to je Holátko v bílé barvě, tak jsem si to auto mohl už vyzvednout teďka, což je září. Mělo být teda v srpnu, prodloužilo se to o půl měsíce, ale i tak mám ho teďka v září a ti, co si právě tam navymýšleli ty dané další konfigurace, tak mají vyzvednutí až někdy okolo konce roku nebo na začátku roku, protože těch aut je opravdu hodně, ta akce byla velká. Tady ten hybrid se dělá jenom v té 1.8 nebo tom 2 litru. V té 1.8 to má 140 koní a z toho ten samotný elektromotor, protože ho teďka v tom posledním faceliftu posílili, takže ten samotný elektromotor, určitě si otevřeme kapotu a mrkneme na něho, tak ten samotný elektromotor má 74 kW, což je v celku dost. Původně měl okolo 50 kW, takže ho posílili a já si myslím, že to je celkem dost znát. Já jsem teda v těch starších verzích nejel, takže nemůžu srovnávat, ale co jsem viděl videa, co jsem se bavil s lidma, tak byl to celkem boj, co se týče rozjezdu a tak dále a tady tohleto je na rozjezdu jako z nuly, fakt jako živé auto. Není to žádný závodák, je to furt rodinné auto, ale já třeba mám ještě Passata v 2 litru, který to je TFSI, které si dával do RS kdysi, dneska už je to jenom TSI a ten má 200 koní. Tady tohleto má 140 koní, ale na ten rozjezd do nějakých těch 50 km bych si troufnul tvrdit, že je to hodně podobné. Respektive tady je to plynulejší. Tady prostě šlapnete na plyn, zaberete ten elektromotor a už to furt tahá, kdežto u toho turbomotoru tam samozřejmě nic, potom to začne táhnout jako blázen a potom musíte přeřadit, takže zase nemáte ten výkon a tak dále, takže já si myslím, že do těch 50 km to bude jako na hodně podobné úrovni, ale můžeme si třeba někdy vyzkoušet, jestli na to bude čas a chuť. V tom 2 litru to má výkon 144 kW, což je 196 koní. To si myslím, že už určitě na takovéhle rodinné auto dostačuje. Samozřejmě, když ho naložíte, tak by se určitě hodilo více toho výkonu. Zase na druhou stranu, pokud chcete i se ohlížet trochu na tu spotřebu, tak si myslím, že to je dostatečný výkon. Ano, samozřejmě, pokud máte rádi rychlost, koupíte si nějaké 500-koňové auto, ale bavíme se pořád o Corolle, což je taková ta dostupná třída prostě pro všechny. Tam ten výkon spalovacího motoru má 112 kW, což je 152 koní. Ten elektromotor má 83 kW, což je 113 koní. Takže kombinovaně 144 kW. Co se týče výbavy, tak tady je standardní výbava komfort, ale i v té mám třeba ovládání na dálku přes mobil, samozřejmě aplikaci si taky ukážeme, nevím jestli tady v tomto videu, ale někdy si ji určitě ukážeme společně, takže pokud vás tady tohleto zajímá, nezapomeňte dát odběr. Samozřejmě nebude to jenom pouze o tady Corolle, budu se snažit ukázat i nějaké jiné auta, ale uvidíme, jak to půjde samozřejmě, protože motorky auta je moje záliba, takže
Budu se tady dělit určitě o věci, které mi přijdou zajímavé, takže pokud chcete, dejte odběr, ať vám to neuteče. Co se týče barvy, tak je to základ, je to Super White 2, tomu říkají, ukážeme si potom venku. Popravdě ten přední a zadní nárazník má trošku jiný odstín než ty plechy. Když se na to člověk zadívá, tak to vidí, když to neví a neuvědomuje si to, tak je to v pohodě, ale jakmile si to uvědomíte, tak vás to bije do očí skoro furt. Co mě hodně překvapilo, je to, že zadní víko kufru, páté dveře jsou taky plastové, to jsem snad ještě nikde neviděl, ale jako dává to smysl, protože ty strašně rády hnijou, takže proč to neudělat z plastu, že jo? Ještě to člověk odlehčí díky tomu, to auto. Tak teďka si můžeme něco říct o té samotné výbavě. Je tady 7 SRS airbagů, aktivní asistent řízení, to si ukážeme někdy, až najdu nějaký držák, který mi bude držet kameru, aby jsme si mohli společně tady projet, nebo si hodím malou kamerku na hlavu, to ještě uvidím. Aktualizace od OTA, asistent pro udržení v jízdním pruhu, což je fajn. Když je člověk v koloně, tak si zapne tady jak adaptivní tempomat, tak i jízdu v pruhu, pokud tam ty pruhy samozřejmě jsou. Pokud úplně vyloženě zmizí, tak to zapnout nejde, respektive má s tím problém. Vypíná se. Potlačení akcelerace při nízké rychlosti, to vůbec netuším, co může být. Předkolizní bezpečnostní systém, to bych vám chtěl taky určitě ukázat. Hodíme si nějakou krabici na cestu a potom na ní zkusíme najet a jak se auto zachová, protože párkrát už mi vyskočil. Signalizace nouzového brždění, to je jasné. Isofix, takže sedačky jsou teďka zapíchnuté v Isofixu. Sledování únavy řidiče. To už mi po těch 400 km nebo 300 něco, co jsem s tím jel, tak na konci už mě to tady potom začalo hodně buzerovat o tom, ať si udělám přestávku, takže tady tohle je zrovna systém, který by člověk jako nechtěl a popravdě netuším, kde je tady nějaký senzor, třeba Bavory mají přímo v té přístrojové desce, jako infra, který kouká na řidiče, nevím, jak to tady funguje popravdě, kde je nějaký něco, tady mám takový pocit, že jsou mikrofony akorát nahoře pro handsfree, ale žádný nějaký senzor nevidím. Má to měření tlaku v pneumatikách, ty senzory TPMS, upozornění na klíč v zámku, to nechápu proč, protože tady se to startuje tlačítkem, ale asi je to myšleno, když se zapomene jako v autě. Ono auto prostě pípá, když to necháte jakoby nastartované a otevřete dveře, tak to řve, to si možná můžeme ukázat rovnou tady. Upozornění na nezapnuté bezpečnostní pásy vepředu. Tam si hodně cením toho, že to začne pomalu, potom když člověk nic nedělá, tak to řve nějakých, já nevím, střelím 5 minut a po 5 minutách to přestane úplně. Takže toho si fakt cením, protože ne vždycky prostě se člověk chce poutat na to, když jede, nevím, někde ve 30, samozřejmě ano, měli bychom se poutat, ano, je za to pokuta a něco všechno, ale prostě jsou nějaké situace, kde jezdím v nějakém areálu, nebo já nevím, prostě kdy nepotřebuju prostě se poutat na to, když budu se plazit 20. A tady si cením toho, že to po těch cirka 5 minutách, myslím, jo, že to je po 5 minutách, se to normálně vypne a potom už to neotravuje vůbec. Samozřejmě do té doby, než vystoupíte a zase znovu nastoupíte. Ano, můžete mě teďka sežrat v komentářích za to, že dělám takovéhle situace. Upozornění na upuštění jízdního pruhu, to je takové, že vám to pípne a trošku vás to drcne do toho volantu, což navazuje na to držení v tom jízdním pruhu. Je tady e-call, je tu přímo tlačítko, vemu si vás do ruky a normálně si to tady takhle teďka nějak ukážeme. Černá lakovaná horní bříška chladiče, to jsou černé levování dveří, no prostě samé nějaké černé doplňky, to je jako v té výbavě. Všechno vám to tady nebudu diktovat. Boční úložný prostor, popravdě ty kapsy, co jsou tady přímo jako u řidiče na ty flašky, tak jako standardní větší flašku, 1,5 litru, co si vemete třeba, nevím, magnézii nebo prostě něco takového, tak to tam nenarvete, narvete tam spíš takové ty půllitrovky. To popravdě v tom starém Passatu mám teda řešené lépe, to tam fakt jako má obrovské kapsy. Celkově ten prostor, lidi, kterým jsem to půjčil, tak říkají, že je takový jako menší, mně to ani nepřijde, mně to přijde celkem fajn, ale je pravda, že když jedu, nebo teďka tady sedím, tak se oběma nohama
jak vpravo, tak i vlevo dotýkám těch věcí, o které se opírám, takže jako není to úplně nějak extra prostorné, co se týče toho řidiče. No a potom tu jsou nějaké chromové záležitosti tady v interiéru, což si nejsem úplně jistý, jestli je to výhra. Máme tady obrazovku, která vám teďka takhle tady trčí ve výhledu a to je 10,5 palce multimediální displej. Ukážeme si, proklikáme si, je tady 6 reproduktorů. Nehraje to úplně špatně, ale samozřejmě není to prostě žádná nějaká vyhlasná značka. Co je úplně super, je tady CarPlay, ale není to CarPlay na káblík, ale je to CarPlay přes Bluetooth, takže je to fakt boží, když se na to člověk zvykne a má všechno nastavené v mobilu, tak je to velká paráda. Já nevím proč, ale prostě na Androidu v tom CarPlay se mi nechce zobrazovat Waze. Mám to tak ve více autech a tvrdím je to, že je to regionální problém, ale mám na to trik. Pokud si zapnu ten Waze ještě předtím, než mi vůbec najede ten systém CarPlay přímo v tom autě, tak potom tam tu ikonku toho Waze mám a můžu si to pustit a ona už vlastně potom nezmizí po dobu té jízdy, takže si ten Waze pořád můžu jako používat. Uživatelé iPhoneu s tím prý nemají vůbec problém, tam se to nalinkuje s tím autem a ten Waze tam prostě je, takže nevím, co zase, jestli to volí toho, že mám Samsung. Nevím, proč tady tohleto jako takhle funguje. Samozřejmě je tady DAB, prej je tu cloudová navigace, ta se mi pustila potom, až co jsem si spároval účet, který mám v mobilu s autem, tak až potom mi začala nějak fungovat. Do té doby mi to hlásilo, že mám licenci, která už je vypršela, takže pokud si to nedáte dokupy prostě se svým účtem, tak asi nemůžete používat tu navigaci, která tady jako standardně je. Samozřejmě můžete to udělat tím Android Auto, nebo Apple CarPlay, ale standardně to tady evidentně nějak nefunguje. Digitální přístrojový štít má prej 12,3 palce, má to rozpoznávání hlasu, mělo by to fungovat na Hey Toyota, jo, teďka tady naskočil, ale mluví na mě anglicky, takže nějaké ovládání hlasem tady jako je, ale asi anglicky jenom. USB nabíjení vepředu, to si ukážeme, až chytnu tu kameru. Barevný TFT displej s 3D efektem v přístrojovém štítu. To nevím, co je na tom teda 3D, ale mně to přijde prostě jako normální displej. Prostě. Mají Toyota telematické služby na 10 let zdarma. To přitom, když jsem tam dělal tu registraci v té aplikaci, tam sice je ta možnost, že ty základní věci jsou na těch 10 let, jak se tady píše v té výbavě, ale ty prémiové věci, jakože vyhřívání auta na dálku, vychlazení auta na dálku, odemknutí auta na dálku, zamknutí auta na dálku, máme tam možnost i pustit blikačky na dálku, tak tady tyhle ty special funkce si myslím, že jsou jenom na 4 roky a potom je třeba si je předplatit. Takže ty základní na to, kde asi auto je, kolik má benzínu v sobě, kde ještě dojede a tak dále, tak to je na těch 10 let, ale myslím si, že tady tyhle ty nadstandardní věci, které jsou určitě fajn, jako popravdě já jsem kdysi půjčoval Teslu, to nevím, jestli je na tady tomhletom kanálu, ale půjčovna se jmenovala Botesla, takže na YouTube to určitě najdete, tak tam právě to vyhřátí a vychlazení na dálku bylo úplně šíleně super. Minimálně v zimě, jako v teple já moc klimu nemusím, takže v teple jsem to moc nepoužíval, ale v té zimě si prostě rozehřát to auto. Tady by to mělo fungovat podobně, akorát s tím, že samozřejmě ta baterka, která tady je, tak je 1,1 kWh. V Tesle jsem měl 75 kWh, dneska už se tam dává 82 kWh. To samozřejmě v Tesle jede na baterku, tady se přímo k tomu nastartuje i ten motor na to, aby to ten odběr zvládalo. Vyhřát si nebo rozmrznout to auto, jako můžete právě i na tu dálku. Nevím, jestli to půjde nastavovat, tak jako třeba právě v té Tesle, že prostě je nějaký čas, kdybych chtěl odjet a už by to bylo fakt by to rozmrznuté, anebo to budu muset klikat sám v tom mobilu, ale určitě je šílené, že tady v té Comfort edici tady tu možnost mám a tím Toyota fakt jako uskakuje, si myslím, jako ostatním prostě automobilkám a oni to podle mě dobře ví a dělají to schválně. Takhle. Je tu senzor šera, když najednou projedu tunelem, tak se mi tady ten displej
přehodí na černé pozadí, takže od toho tady slouží senzor šera. Přední mlhová světla, tu jsou parabolické bilet přední světlomety. Jsou to na každé straně jenom 3 nějaké ledky, jenom co se týče potkávaček. Osvětlení zavazového prostoru, no to si nemusíme říkat. 12 zásuvka v zavazadlém prostoru, 12 zásuvka tady dole v podpěrce. Automatická dvouzónová klimatizace, to funguje celkem fajn, pokud vám teda nevadí to ACčko, teda klima, tak jako my. Dálkové ovládání, centrální zamykání, to je celkem boj, popravdě to nevím, jestli to mám špatně nastavené, když tak můžete zase dát vědět do komentářů. Odemykat a zamykat musím pořád na klíčku, který vám vlastně můžu rovnou takhle ukázat. Takhle vypadá klíček, jo, je celkem jako pěkný, nic škaredého. Potom na to, abych to auto nastartoval, tak stačí ho mít v kapse, jenom zmáčknout tady tlačítko Power a tím ho probudím. Ale na to, abych ho odemkl a zamkl, tak mám tady prostě ty tlačítka. Zapomněl jsem se zeptat přímo v Toyotě, jestli to funguje i bezdrátově, protože si myslím, že jo, protože když začnu s tím klíčkem jako hýbat, tak mi začne blikat tady červeně, takže si myslím, že nějaký akcelerometr uvnitř to má, takže to se podle mě uspává, když se s tím nehýbe. No, ještě uvidíme, třeba to tam je, jenom jsem to nenašel. Dětská pojistka dveří, samozřejmě zadní madla, elektrický zámek, otevírání oken, háčky na kabát pro zadní pasažéry, jo, to si můžu ukázat. Odmlžovač zadního okna, takže máme vyhřívané zadní okno. Bohužel nemáme vyhřívání předního okna, ale to nevadí, když máme to zahřátí toho auta na tu dálku, takže si to člověk vyhřeje a potom nemusí škrábat. Úplně na to se těším, na tu zimu. Manuálně podélně nastavitelný volant. Jo, tady je páčka nalevo, kterým se to dělá. Tlačítko Eco modu klimatizace, oni prostě do té výbavy musí jako naházet všechno, ale zase na druhou stranu člověk aspoň ví, super. Vzduchový filtr, vyhřívaná zpětná zrcátka, takže i zpětná zrcátka máte vyhřívané. Sklopná druhá řada sedadel, to je super, tam je vzadu tlačítko, za které zaberete a oni se vám krásně složí fakt úplně skoro do roviny, takže to si myslím, že je paráda. No a textilní loketní opěrka, o tom si ještě něco řekneme, až si vás chytím, už to za chvilku bude. Zadní parkovací kamera, to je boží, že tady v této výbavě už máme rovnou kameru, protože dneska už se člověkovi fakt nechce couvat bez kamery. Je to velká výhoda, když si na to člověk zvykne, já už to mám ve všech autech a i když jsem to tam neměl, tak jsem se tam prostě dodělal. Zatahovací roletka zadního prostoru si můžu ukázat, zrcátko, sluneční cloně, to je jasné. To je co se týče výbavy a teďka tady mám celková hmotnost vozidla 1885 kg, takže je to celkem macík, skoro 1,9 tuny. Náhon je jenom na předek, takže když to přeženete v zatáčce, tak samozřejmě je to nedotáčivé to auto, ale ono celkem jako hodně se houpe, jako samozřejmě oproti jiným autům, které jsou třeba vyšší kategorie, ale ten podvozek vás jako nesklame, jako nikde nějak neustřelí nebo něco takové, je to všechno jako hodně kontinuální. Tažná kapacita, bržděný přívěs 750 kg, maximální pohotovostní hmotnost je 1480, jo, minimální pohotovostní hmotnost je 1400. Tak, ten hybrid je teda kombinovaný, dokupuje teda těch 140 koní, jak jsme si řekli, kompresní poměr je 13:1, maximální otáčky pro maximální točivý moment jsou 3600, takže ten normální motor, ta 1.8 má maximální točivý moment 3600, ten maximální točivý moment je 142 Nm, maximální výkon je 98 koní, to je co se týče toho benzínu, je to 4válec, maximální otáčky, nebo otáčky pro maximální výkon je 5200, on se to chová jak vysavač, to si určitě ukážeme v nějakém videu, až pojedeme. Šlapnete, má to konstantní furt stejné otáčky a nějak to zrychluje. Jsou tady výkony napsané, prý z 0 na 100 by to mělo mít za 9,4 sekundy, maximální rychlost je prej 180, já teda vím, že omezovač je na 190, kombinovaná spotřeba je 4,5 litru,
mě tady svítí na mě 6,3, ale to si myslím, že se bude ještě stavovat, protože na začátku jsem samozřejmě po dálnici. A maximální objem palivové nádrže je 43 litrů. Tak, nastal čas si vás chytit a konečně udělat si nějakou tour tady po autě. Já se zkusím trošku takhle od toho odsunout, ať se tady vlezete společně se mnou. Aktuálně jsem to přepnul tady do aktuální jízdy, což trvalo pouze 53, teď nevím čeho teda, ale jenom jsem tady přejížděl, jo, teďka to budou minuty, teďka to skočilo, takže 54 minut, protože jak můžete vidět, tak mám to jenom hozené v Pčku, takže pořád máme jak kdyby nastartováno, žere to průběžně tu baterku, jak jsem zastavil, tak jsem tam měl jenom 2 čárky jako zhozené dolů a teďka jsme na půlce té baterky, takže když to takhle nechám jakože nastartováno, tak mi to žere tu hlavní baterku. Jak můžete vidět, jsme na 6,3 litrů na 100, najeto je 465 km. Tady tohleto je nově díky Evropské unii teďka v každém autě. Říká vám to, kde můžete předjíždět, kde můžete předjíždět, kde nemůžete předjíždět, jak máte jet rychle a pokud jdete rychleji jak 50 km za hodinu, tak vám to začne pípat. Tady naštěstí si jde nastavit přímo tady na těch tlačítkách ovládání to nastavení, co mám uprostřed, takže když tady zmáčknu OK, tak teďka si tady v tomhletom menu kliknu 4krát dolů a to je přesně to, co chci zrušit a potom jak to zruším, tak tam mám off, takže mám to pěkně zrušeno na to, aby mě to nebuzerovalo, ale musíte to mít nastavené vlastně takhle, jak to mám já, aby to nastavení tam bylo uprostřed. Pokud tam není, tak to musíte držet déle, pokud to podržíte déle, to OK, tak můžete si potom tam nastavit něco jiného. Tady je tlačítko back, no ale to si projdeme potom někdy jindy. Teďka je to teda o té tour. Jak můžete vidět, tak ty zrcátka dozadu jsou v celku dost velká. Tady máme možnost to takhle přepnout na to, aby to nešlo otevřít zvenku, což mi nedává úplně smysl, když já si vlastně můžu takhle zamknout celé auto a zase zpátky odemknout. Tak jenom pokud chci vlastně jedny dveře takhle zamknout, aby se nedali otevřít zvenku, tak mám tady tu možnost. Popravdě moc to nechápu. Tady je možnost samozřejmě zrušit všem ostatním v autě na to, aby si otevřeli okna, tak jak to bývá standardně. Tady tato textilie, tam je popravdě celkem štve, respektive jel jsem v 30, takže jsem měl holou kůži a opíral jsem se o to a ten loket po 300 km už byl potom dost citlivý. Takže kdyby tady bylo něco jiného, podle mě nějaký takovýhle měkčený prostě materiál, tak by to bylo podstatně lépe, protože ten je krásně rovný. Tady ta textilie prostě má nějakou strukturu, která se vám vpisuje do té kůže a potom vás to akorát, jak říkám, po těch 300 km plus minus potom začne už štvat. Když jsem jel teda, tak jsem si krásně takhle opíral loket. Tady máme tu kapsu, takže tady je na tu půllitrovku, tady je další nějaká možnost tam něco hodit. Moc dozadu už tam prostoru není, takže je to fakt taková jako mini kapsa. Tady standardně reprák, když jsem to otevřel, tak to nechám otevřené. Tady máme nastavení světel nahoru dolů. Tady máme automatické světla, takže nám to pouští dálkové a vypíná dálkové samo. Zatím na mě nikdo neblikal, takže funguje to celku dobře. Tady si přepínáme tímhletím tlačítkem vlastně ten tachometr, takže vidíme výlet A, výlet B a potom kolik máme ještě kilometrů do garanční prohlídky, která je buď 15 000 km nebo jedenkrát za rok. No a tady si můžeme vypnout ESP, což v zimě třeba se může hodit, ale takhle normálně v létě si myslím, že to je stejně k ničemu. Pokud dám plný plyn, tak to nějak extra nehrabe, řekl bych skoro vůbec. Pokud se nějak lehce stočí kola a rozjede se na plný plyn, tak si to trošku hrábne, ale nic tragického. Takhle vypadá teda tlačítko na nastartování. Pokud držím brzdu a zmáčknu tlačítko,
tak už můžu jenom hodit vlastně Dčko, které je tady, druhé od spoda, a v Dčku už potom řídím a jedu dopředu, takže je to v celku rychlé, prostě přijdu, mám klíč v kapse, podržím brzdu, zmáčknu, dám Dčko a můžu jet. Tak stejně potom, když dojedu, tak jenom jednoduše zmáčknu tlačítko po tom, co jsem dojel, a všechno se mi vypne a já už prostě můžu jenom odejít z toho auta, zavřít a mám vše vyřešeno. Samozřejmě pokud mám zařazeno Pčko, pokud nemám zařazeno Pčko, tak mi to nedovolí to auto vypnout a buzeruje mě to, že to mám z Dčka hodit do Pčka, a my si to ještě zapneme, ale zapneme si to bez toho, aniž bych držel tu brzdu, takže nám to jenom jak kdyby zaktivuje prostě to auto, takže jak kdybyste ve starém autu si hodili klíček do první polohy, ale tady displej nám to nechce rozjet, takže na to je třeba prostě držet tu brzdu, ale máme tady už přímo ten systém, ten si takhle nějak rychle proklikáme, on teďka najel, takže nebude úplně jako nejrychlejší, ale jak můžete vidět, tak se ovládá v celku fajn. Jo, tady máme různé další nastavení, jako hlavní nastavení, můžeme si tady právě nastavit dokonce i jazyk, a já to mám v angličtině, přitom existuje tady čeština, tak nevím, proč jsem si to nedal do češtiny, ale mě to zase tak nevadí. No, v navigaci si můžeme nastavit prostě co chceme, ideálně si to zapnout všechno, 3D budovy a tak dále, ale to vás nemusí trápit, pokud máte to Android Auto anebo Apple CarPlay. Tady jsou ještě další nastavení. Samozřejmě je tady normálně rádio, jak jsme si řekli DAB rádio, takže není problém si vybrat cokoliv tady z tohodle. Dokonce tady můžete i castovat věci, takže si myslím, že kdybyste si pustili něco třeba z mobilu a zrovna budete stát, protože tady určitě bude buzerace za to, že když se jede, tak se nemůže nic tady castovat, ale můžete si to připojit USBčko nebo v aplikacích, anebo jak kam DAB, FM, mobil. Ovládání hudby je tady, plus minus. Pokud hudbu nechcete, tak můžete ji vypnout tady. Tímhletím tlačítkem, to je teďka nově, předtím to bylo na kolečkách. Co se týče klimy, tak teďka, když nemáme teda tu brzdu, tak nám jí to nechce pustit. Tak už máme zase další čárku z baterky pryč, tady teďka takhle. Takže zmáčkneme auto, a když zmáčkneme auto, tak máme tady rovnou puštěnou klimu a nemusíte se vůbec o nic starat. Tady pokud chcete přední okno odmlžit, pokud chcete zadní okno odmlžit, tady máte ten režim Eco, který jsme měli v té výbavě. Tady si můžete zvolit, jak moc chcete, aby to na vás foukalo, ale můžete to nechat na to Eco, na to, ať se to s tím popere, buď je tady Fast, anebo právě to Eco, anebo tam nemáte nic. Tady si můžete volit, co chcete, si to chcete na sebe, anebo na to přední okno. Tady evidentně není možnost jenom předního okna, i když si to zapneme takhle, jo, tak máme jenom ten předek takhle. Se to dělá a to samozřejmě nechci tak vybuřené, takže bych to nechal takhle. Jde to nastavit? Jde to nastavit. Takže můžu mít pořád na předek a jenom mít trochu ten ventilátor, ale vypnout nebo zapnout si klimu, to můžete zvlášť. No, já chci teda Eco a chci tak na spodek a předek, přední okno. Tady dole, kde mám brýle, tak to je věc, která mě celku štve, protože já jsem si to auto půjčoval ještě tady v Ostravě přímo a ono mělo taky výbavu komfort a tady byla nabíječka na telefon, jako bezdrátová nabíječka na telefon a jak můžete vidět, já tady mám jenom nějakou prohlubeň, kde sice ten telefon narvu celý, ale není už tam ta nabíječka. To mě popravdě jako štve hodně, protože když už jsem s tím počítal, ale mám tady možnost si připojit USB-C kábel, takhle tady z této strany, potom si to napojit na ten telefon, proto ten kábel tu mám, protože si to prostě napojím, normálně si ho tady položím. Takže to je v celku fajn, když to tam teda nemám, se mi to samo nastartovalo. Baterka už si řekla, že má dost, že už má malou kapacitu, respektive je málo nabitá, tak si normálně nakopla tady benzinový motor. Jak můžete vidět, tak i ta teplota toho motoru šla dolů.
takže si to sám nakopl, i když to mám zařazené teďka do Pčka. Takže taková zajímavost, když chcete vlastně mít klimu, no. To je tím, že mám prostě zapnutou tu klimu a ta baterka už by to nedala. Takže takhle vlastně vypadá to vyhřívání na dálku, jo. Potom, co si zapnete na dálku prostě buď zahřívání, anebo chlazení a ta baterka už by to nedávala, tak si on prostě nastartuje ten motor a takhle si bude broukat, jo. Podle nějakého odhadu, tak je to prostě 1000 něco otáček, nic šíleného, prostě máme nastartováno. Tady máme jednak hold, ale to je automatická brzda, není k dispozici bezpečnostní pás. Musíme mít bezpečnostní pás na to, aby nám fungoval autohold. Potom tady máme samozřejmě parking, brzdu, parkovací brzdu nelze uvolnit. Pokud chcete uvolnit parkovací brzdu, musíte mít zmáčknutý brzdový pedál. Co je tady super věc, je tady ten EV mode, takže pokud si na to klikneme, tak potom, když pojedete po parkovišti, tak tady se vám objeví EV mod. Teďka si ho nemůžeme zaktivovat, protože baterie je téměř vybitá, ale jo, hodilo mi to tady EVčko, takže i když mám vybitou baterku a mám puštěnou klimu, tak stejnak mě to dovolilo teďka tady zmáčknout EV a jsme čistě na baterce. Tady módy jsou Eco, Normal a Sport. To si můžeme klidně ukázat. Tady máme Eco, tady je Normal a tady je Sport. Tváří se to červeně divoce, ale je to úplně jedno, co máte zvolené, protože jediná změna, co se tady v tomhletom autě stane, je ta, že se chová trošku jinak ten plynový pedál. Prostě v Eco musíte akorát ho trochu více mačkat, ten benzínový motor se tak jednoduše nenechá vytočit, v normálu se to chová prostě tak středně a v tom sportu je jediný rozdíl v tom, že ten benzínový motor se podstatně snadněji vytočí, takže prostě stačí zmáčknout trochu ten plynový pedál, o to více vytočíte ten benzín, to znamená prostě více výkonu, ale jako výkonu je v každém režimu stejně, minimálně pocitově, jo, takže je úplně jedno, jestli jedu na Eco nebo jedu na Sportu, ale když zmačknu prostě plný plyn, tak to jede furt stejně. Jako určitě bych si to rád změřil, já jsem bohužel měl Drakyho, ale nemůžu ho najít z nějakého zázračného důvodu, tak snad to půjde změřit i jinak. Já tady mám binec, samozřejmě nahazený na to, abych jsme tady mohli natáčet, ale takhle tady vypadají ty cup holdery. Jako popravdě se tam vleze fakt normálně standardní rozměr, takže zatím jsem neměl s tím problém, že by se tam něco nevešlo. Není to jako nějak rozpínací nebo něco takové, je to prostě napevno, ale funguje to celku fajn. Tady mám opěrku, která jde posunout dopředu, dozadu. Když tady takhle zmáčknu tlačítko, které je tady tohleto, tak si to můžu otevřít. Je tam nějaký prostor, plus je tady USB-C kabel, zase další, respektive USB-C konektor. Tady mám 12 na nějaké příslušenství, co potřebuju, ale co je celkem smutná záležitost, je tady tenhle ten spodek, to je prostě jenom takováhle nějaká textilie, která, nevím, prostě to je korunová položka a takhle nám to tady zakrývá ty šrouby, které jsou prostě dole na tom dni, takže tady s tímhletím se mohli více pochlapit a já nevím, já i na 3D tiskárně si prostě vytisknu něco pěknějšího než tady tohleto. Jako tohleto je fakt hodně low cost záležitost. Takhle vypadá ta opěrka. Já ji mám teda vždycky vysunutou dopředu. Co se týče sedadel, tak ty jsou v celku příjemné. Obyčejné textilní, ale řeknu vám jednu věc, která mě po těch 460 km celku dost štve. Jednak, jak jsem měl těch 300 km, tak samozřejmě se mi propotily záda, tak jako skoro vždycky a všude. To se dá řešit jedině prostě chlazením v sedačkách. Ta propustnost té vlhkosti je v celku fajn, není to nic tragického, ale tady je to prostě krásně měkké, respektive bych si tipnul nebo dokázal říct, že je to měkké až moc. Naopak, tady tato opěrka, ta je tvrdá jak beton, jo? Takže tady mám úplně krásně měkké sedadlo
a potom si chci opřít hlavu a to je tvrdé prostě neuvěřitelně. V Mercedesích tady si dávají prostě polštářky a takovéhle věci a tady v Toyotě si řekli, já nevím, jestli to je vůli ušetření, nebo já nevím, prostě dali tam tvrdou pěnu. Kdyby tam dali měkčí pěnu, tak si myslím, že by to bylo podstatně lepší řešení, protože mě to v celku vadí, popravdě. Samozřejmě nejlepší je to mít takhle, ale jde to tak, jak jste viděli, nahoru dolů. Co se týče nějakého naklopení, tak si myslím, že to tam není. To podle mě nejde, takže je to vždycky takhle vyklopené prostě dopředu, no a je to tvrdé, no takže nevím, no prostě to se jim moc nepovedlo, sedačka je celkem obecně fajn, jako tady v této kategorii aut. Ještě se podíváme takhle tady nahoru, tak tady máme mikrofon, takhle vypadá stínítko, tada! Samozřejmě máme tu světlo, když otevřeme zrcátko. Takhle tady vypadá nastavení těch světel, tady máme to SOS tlačítko, které musíme ještě takhle oddělat, což je fajn, to se mi líbí. Tady máme panel toho, jestli máme nebo nemáme zapnuté airbagy, světlo samo o sobě svítí nějak takhle, jde to samozřejmě nastavit i na dveře, takže když si to takhle zapnu, tak se mi to rožne při otevření dveří. No a jdeme směrem dozadu. Jak můžete vidět, tak prostoru je tam v celku dost. Ještě vám to ukážu z toho pohledu zezadu. Tak hodil jsem si kameru na gimbal, teďka mi tady bude do vás foukat vítr, protože nemám čepičku. Tak pojďme ještě si ukázat ten zadní prostor. Tady máme dveře, tady už to jde vidět podstatně lépe, když mám zamčeno nebo nemám zamčeno. Tady mám okna, ty fungují celkem rychle a sjedou až úplně dolů. I tady takhle vzadu. Takhle mají děti prostor na nožičky, ale tady tohleto je už úplně poloha, kdy je to úplně co nejvíc vzadu. Já jsem si to dal co nejvíc dozadu, abych se tam vlezl s kamerou. Tam je spíše prostor, který je více normálnější, takže se tam noha vleze úplně jako v pohodě. Tady máme nějaké nastavení klimatizace, zavřít, otevřít, nasměrovat. Tady máme možnost si vytáhnout tady tu opěrku středovou, takovéhle držáky na pití tam máme, díra na lyže tady není, respektive nepřišel jsem na to, jak to otevřít na to, aby se tam něco dalo prostrčit. Zase nám to nastartovalo, teďka nám to dokonce i pípá, protože máme nastartované, ale řidič není tam, kde by měl být. Co je šílenost na tom zadním víku, je to, že to je prostě plast, normálně plastové. Takže zadní víko, celý plast. Ale jako, jak říkám, není to nic proti ničemu a naopak si myslím, že je to fajn, vám to aspoň nezníje prostě po těch pár letech. My třeba na Passatu prostě to mám znile. Tady máme krytku na to, aby nešlo vidět do kufru. Tady je druhá část oné krytky. Jak jste mohli vidět teďka, tak se to dá dát i blbě. Ale když to necháte v tom směru, jak má být, tak vám to krásně jenom takhle zacvakne. Samozřejmě je tam ten quick release, takže když takhle do toho bouchnu, tak to zase zajede. Ten kufr popravdě není moc velký. Jako na to, že to je kombík, tak tady tohleto svažování je v celku agresivní, když se na to podívám takhle z boku. Takže když tady něco dám, tak na to, abych to mohl zavřít, tak buď to musí být takhle vysoké. Jinak řečeno, dával jsem tady blbou krabici, i tak jsem měl prostě v celku velký boj na to, abych vůbec ten kufr zavřel. Takže on je relativně v pohodě, co se týče do šířky, ale co se týče do té výšky, tak jak říkám, je tady takovýhle šílené skosení. Díky tomu se podstatně prostě ubírá ten prostor v tom kufru a čekal jsem od něho víc, no. Prostě jsem zvyklý z toho Passatu, že ten kufr je prostě obrovský, no. Ten kufr zas tak velký není. Jako když tady budete dávat třeba kočárek od miminka a tak dále, tak je to prostě nízké, takže je to prostě v pohodě, to bude v celku v klidu, ale pokud potřebujete dát něco prostě velkého, co tak jako vystupuje do toho prostoru, tak je to boj. A to už vím teďka po těch 460 km. Tady je úžasná funkce toho, že když takhle tady zaberu za to, tak se mi krásně zhodí ten opěrák na těch zadních sedadlech. Já tam mám ty sedačky, takže to nebudu dělat, prostě by to akorát nezhodilo, ale je to skoro do roviny, třeba si někdy ukážeme, až to budu mít bez sedaček. Tady jsem dostal výbavu potřebnou, takže tu nebudu ani rozebírat, prostě jsem to fláknul zde,
kde jednak mám 12, která jde zavřít teda, ale není důvod asi ji nechat zavřenou. Tady mám světla, tady mám prostor, kde si můžu dávat věci, to je super, tady toto. Takže to vozím takhle. Na druhé straně je úplně stejný ten prostor. Tady mám gumovou podložku, což je boží. To používám velice často ve všech autech a je super, že tady tohle je v té základní výbavě. A potom, co si to takhle otevřeme, tak tady máme ještě sklep, do kterého si můžeme vložit taky něco, takže bych to nemusel mít tady tohleto takhle hozené, ale mohl bych to tady položit a lítalo by mi to tady zde. Což by možná mohlo být třeba takhle. Dobrá, zkusím to nechat tady, třeba to nebude lítat po tom kufru. Máme tady všechny možné klíče, co potřebujeme. Máme tady očko natažení a dokonce tady máme i zvedák. A tady samozřejmě na ten zvedák kličku. A koukejte, co je pod tím. Pod tím je normálně dojezdová guma. Takže jedno z mála aut, které má fakt dojezdovou gumu. Žádný sprej a tak dále. Takže takhle vypadá kufr. Pojďme si teďka nějak obletět to auto, jak to vypadá z boku. Základní kola, co na to vůbec jdou pořídit, jako nevypadají vůbec pěkně, ale zase na druhou stranu to má v celku dostatečně vysokou pneumatiku. Díky tomu, že to jsou 16, takže rozměr je 205/55 R16. Takže díky tomu, že to jsou 16, tak je to, si myslím, dostatečně vysoké. Takže jednak to pohlcuje nerovnosti, taky když s tím zajedete k patníku, tak ta guma trošku vystupuje oproti tomu kolu do toho prostoru, takže to chytnete spíš tou gumou než tím kolem. Takže si myslím, že právě na ty rodinné účely je to asi nejlepší volba. Ale pokud chcete být fancy, samozřejmě můžete koupit i větší kola nebo hezčí. Ty se samozřejmě přidávají i s lepšíma vybavama automaticky. Nevím, jestli to na té kameře půjde vidět, ale tady ten rozdíl té bílé je v celku dost vidět. Tady je plast, tady je plech, takže prostě neutrefili to úplně. Nevím, jestli to jde vidět, to takové více nažloutlejší, jo, celé prostě ty plastové díly. Tak stejně to jde vidět i tady, jo. Tady je taky plast, tady je plech a prostě ten rozdíl v těch barvách jde vidět taky, prostě je to více nažloutlejší. Takhle vypadá prach, no a takhle vypadá auto zepředu. Jako svítí to fakt krásně, není s tím vůbec žádný problém. Teďka jde slyšet, jak to pěkně hučí, protože si to pořád klimatizuje. Tady máme ty 3 ledky na potkávačky, tady máme ty hlavní dálkové světla a tady jsou normální potkávačky, parkovačky, potkávačky, no, prostě jsem to poplantal, no nevadí. Modré logo u Toyota znamená to, že je to hybrid, ty nehybridní ten modrý podkres nemají. Tady máme přípravu na senzory, takže já tady takhle přední senzory evidentně nemám. Tady mám mlhovky, které si můžu zapnout. No a takhle vypadá auto z trošku větší dálky. Ukážu vám to takhle, když se okolo toho projdu, když už jsem vytáhnul ten gimbal na tu kameru, tak ať si to užijete taky. No a tady náznak nějakých výfuků, ale samozřejmě hlavní výfuk je tady. Jak nám to tady teďka takhle plive na tu zem, tak tady máme vyvedený jeden normální výfuk a takhle vypadá ten fake náznak. A ještě tady máme odrazku, co vám neukazoval. No a nahoře máme tady ploutev, která se dneska dává skoro na všechny auta, takže takhle zase kus plastu. No a takové, jak kdyby křídílko, taky plastové. Ještě mám pár minut do toho, než mi chcípne kamera, tak pojďme si otevřít kufr. Teďka nám to krásně zase pípá, protože jsem to nechal nastartované. Je šílené, jak je přehledný, jak je tady ke všemu dosah, to je úplně psycho. Tady máme řídící jednotku, která prostě je dostupná, prostě jak nic. Nevím, proč to tak udělali, ale pokud byste ji si chtěli, přeflešovat, tak prostě můžete jak nic. Tady máme hnedka baterku, ta je 45 Ah. Tady máme chladící kapalinu pro
samotný elektromotor. Elektromotor je tady takhle dole. Tady podle mě máme měnič a vůbec řízení pro něho. Tam dole je samotný elektromotor, který je nějakým způsobem propojený tady s tou 1.8, kde máme přímo krásně dostupné cívky. Je to hodně leklo teďka, jak se to samo nastartovalo. No OK, tady máme dostupné cívky, takhle nahoře přímo na svíčkách. Pokud bychom potřebovali i vyřešit něco ohledně střiku, tak si myslím, že je to hodně než více dostupné. Takhle i na tom mém blbém Passatu, prostě tady musím rozebrat milion věcí na to, abych tam dostal. Tady je to dostupné úplně rovnou. Tady máme chladící kapalinu pro samotný motor, takže tady je elektromotor, tady je chladící kapalina pro normální motor. Tady máme nějaké nasávání, tady máme filtr pro motor, ten se zdá jako malinký, ale vede to tam až hodně dolů. No, tady nějaké uchycení samotného motoru. No, jako vypadá to strašně jednoduše, ale hlavně to vypadá strašně přístupně. To je prostě úplně šílenost. Že jako servisovat se to musí jako jedna báseň. No a tam samozřejmě hydraulika, brzdy a tak dále a tak dále. No a pokud byste chtěli si doplnit kapalinu do ostřikovačů, tak to je zde. No a máme nabito a zase ho to chcíplo. No takže doufám, že na té kameře bude něco slyšet, přitom když jsem mluvil, když to zrovna jelo, ale nevadí. Tady máme samozřejmě dolití oleje, moc to otvírat nebudu, když to co chvíli startuje. No a ještě poslední věc, co vám ukážu, jsou tady pojistky a relátka. Taky opět takhle úplně krásně dostupné prostě. A tady máme nějaké náhradní a přímo schéma, co je co. Takže fakt prostě servisovatelnost úplně na neskutečné úrovni, teda za mě. Nevím jak vy, klidně dejte vědět zase do komentářů, jak se vám to líbí. Jo, jinak ta silová elektřina, tady podle mě nikde ta baterka není, protože ta silová elektřina leze tam někde takhle dozadu. Podle mě je někde prostě pod sedadlem nebo v kufru, ale v kufru už máme pneumatiku, takže to bude spíš pod sedadlama. A ta baterečka prostě bude jako nějak takhle asi veliká, prostě tak podobně jak tady ten převáděč. Takže fakt moc pěkné. Tady plechařina, žádné nějaké tlumení nebo něco takového, to tady prostě nehledejte. Ale kdo chce, tak si to klidně dodělat může, protože těch dírek a uchytů je tady milion prostě na tom. A díky tomu máme zase jako dostupné úplně vše. Takže zavřeme. Máme zavřeno. A pojďme dovnitř. Ještě jsem si vzpomněl na poslední věc a to je otevírání nádrže, to je tady takhle dole. Jak všechno ostatní udělali z plastu, tak tady kryt udělali takhle jako plechový, takže jako zní to fakt strašně. A víčko je normální bez klíče, takže takhle můžete otevřít, nabrat těch 40 litrů, co se tam vleze a zase takhle šíleně zadělat. Takže jo, máme za sebou tour. Je tady toho určitě ještě hodně co ukázat. Pokud vás něco zajímá, tak nebojte se napsat do těch komentářů. Já si to pročtu. Příště uděláme třeba video z jízdy. Můžeme zkusit změřit ten rozjezd, ať máte představu. Můžeme si více tady proklikat ten systém. No je prostě toho hromada, co bych chtěl tady s tímhletím autem probrat. Samozřejmě se vám budu taky hlásit s tím, když najedeme zase více kilometrů, tak jaké máme zkušenosti, jaké byly problémy a tak dále. A potom za tu nějakou dobu si můžeme rozlousknout, jestli bych si to auto vůbec pořídil do osobního vlastnictví, anebo ne. Takže jo, pokud se vám video líbilo, určitě dejte like, pomůže to algoritmu na YouTube. Pokud se vám nelíbilo, dejte dislike. Pokud nechcete, aby vám takovéhle videa utekly, tak nezapomeňte dát odběr tady dole. Děkuju moc za vaši podporu. Budu rád, když ten kanál bude moc růst. Jak můžete vidět v historii, tak je to prostě takový myšmaš. Já určitě budu se snažit ho nějak tady živit. Nejenom Corollou, ale třeba i dalšíma autama nebo dalšíma věcma, s kterýma se potkávám a myslím si, že jsou dostatečně zajímavé na to, aby vás mohli bavit. Tak jo, to už je pro dnešek vše, díky moc, mějte se fajn
a příště zase čus!